Jarlan sklo z helmu. Pojďte po něm. Co za něta, co jste našla lagy? Tady je. Nejsou lagy. Já na to nejsem easy. Já za pohle nemám lag. Já ho nemám lag. Našli jsme Fíru v baráku. To je X-Fire! On, poště to nejde bombit, ne? No to asi nemáme dostat. Zrskal. Jo, ale dáme to jako na dvě C-čka. OK, tak, to, tak tam hoď ty dvě C-čka. Pak někam zalezl. Počkej. Ze skal běží na nás. Uvidíme kde. A kde to chceš odpálit, Mirek? No právě hledám místo. Je tam? Jo, je tam Kevlar. Kež na bodku. No to je blbý, na to použijeme hodně C-ček. Někdo tam je v těch skalách, nevíš kluci, to chcete to riskovat? Jo, hej, postavte sem barikádu. Kluci, sem postavte barikádu. Hej, pchelo, kde v těch? Ale jako tady dolů, jako tady dolů. O, někde, ze baraku. Alfa, můžeš vykraftit. Hoši. Nemám dřevo, pojďte help. Děkujem. Odkud? Jo. Máme později lagy, to nejde. Jsem do něj. Jdu mu záda. Jo, jaký. Aha, on mi dává hned hlavu. Kdo to je? No, ho nedávám. Oši, jsem prdeli. O, já ho zabil. Já jsem tady dostal. Bacha na háč. To jsem já. Háč, zabijte, ne. Já si to vyberu. Jo, půjdu. Mamko, teď ne. Bacha, je tu X, sniper X. Tak mě krejte, please. Jo, krejte mě taky. Lutím toho. Bacha, je tu ten cheater. Je tady true blood. Dík za help. Aha. Já nemám náboje, help me. Já tam už nejdu už. Já nemám náboje, ale. A on má bolku, on mě střeje bolkou. Jo. Já nemám náboj. Nikdo. Jo, ten náboj. To je mrtvej. Nice. Vylutěte ho a porněte se domů, to nemá cenu tam bejt. Ne, to má cenu, podle mě. A já se teď jdu najít, takže. Chodí někdo. Dík za ho. Mrtvej. Hej, máte tu barikádu teda? No, já jsem jí tam postavila. Hej, Joši, já tam zase za vám už nedorazím, já se jdu najíst, a když tak potom. Kluci, vybírejte zbraně. Čekaj, aby nás nesundali. Ale ta barikáda je úplně někde jinde, kde jsem jí chtěl. Tak ty jsi neřekl přesně. Jedno, když jsem to ještě ukazoval. Oši, ale pěkně jsme dostali, ale pěti dostali. Fakt díky, že jsi vybrali. Fakt díky. Hej, máte ty C-čka. Je tam na háč. Mám jednu C-čku. Fudy, mám tam bratě. Ale pak můžu kit vyp jedna. No super, já. Níže tu upáčom. Dobrý, jsem tady. A co mám odpálit teda? Počkej. Máš jednu C. Hele, odpálíme tohle a pak ještě jedny. Okay. Tak polož ty a potom já se dám kdyby jedna. Počkejte. Ale dělej, hej, nemůžeme... Dá no, položte, boha. Položte. Já mám jenom jednu, musíš ty položit. Tak to ještě jednu. Dá ti vyvěci. Pojď za mnou. Hej, odpál to. Tady v tom shelteru máš Kevlar a já ti tam hodím ještě zbraně. Já nemám C-čka. Tak pojďte, dal jsem si kit VIP 1, jdeme. V tom shelteru. Vypadni, to ti zlatý je! Tady, bez či. What the fuck, dává bublí. A ještě ti hodím M-ku. Vem si to, máš tam můj náboj. Našel jsem ho. Odpaluju, pojďte. Bacha. Nice. LOL! Hoši! No!
Uhni, já to jenom ukážu na video, prosím. Lol. To si děláte... Já tam nedošáhnu. To si děláte, kozy! To si děláte, prdel! Ukáž. Já tam nedošáhnu. Ty vole! Kozy, můžu se naučit, prosím, metalák? Prosím! Ukáž, já se chcem kouknout. More! Halo, já se chcem iba kouknout. Tak se do toho koukni. Hej, potřebuji C-čka! Bombíme se až úplně dovnitř. Nič moc. Potřebuji jich pár. Nič moc. Dejte mi je. Dejte mi všechny C-čka, co máte. Já to zabarikáruji. Už je, ty že tam došáhnete. Hej, dejte mi všechny C-čka, který máte. Musíme to odpálit i z druhé strany. A já jsem vevnitř. Jako fakt? Jo. Jak? Nevím. Prostě jsem ve střeše. Je tady, vybírám jeho loot. Já jsem tam taky. Nic, jen zbraně. Nějaký C-čka tam byly? Ne. A co jste našli, že jste... Pouci, tak teď je štěstí, že mám hrabe. Venku. Odpalte to dál, já už nemám C-čka. Hej, dej si kidvip jedna. Dej si kidvip, hello. Já ještě nemůžu. Teď. Tak já házím granáty, bacha. A na co, kdy tam nejsou žádný věci? Ne. Ne. Hej, zabarikádujem se tady vevnitř a odsportnem. Jo, zvenči. Zvenči, zabarikáduješ to tam, jaký hodím barikády. Já tady máš stěnu, rovno tmoj stěnu. Kluci, bacha, jdu sem hráči. Vem tu stěnu bez či a zabarikádu. Já už supportuju pryč. Drž asi těžko tam dám stěnu, když tu jsou barikády. Ty jsou moje, tak to nedávej tam stěnu, ale pojďte někdo držet dveře. Počkej, já jdu ven. Ne, nejdu ven. Já to budu krýt. Hej, já se portuju. Pojď sem. Poši, tak my teď jsme bohatý. Hej, počkej, ale nemáme si to správně pak rozdělit, protože já se chci naučit celý metalák a já... No, ano, ty se chceš naučit metalák. Čo já jsem chtěl, dám ti naučit metalák, ty... Ne, já nechcem barák. A co jsi našel, že to tak chceš? Už supportuješ taky? Ještě ne. Našel jsi nějaký C-čka? Já nic, teď vy jste tady byli mnou dřív. My musel venit se nakupavý. Luci, musíš se skrčit. Skrčit a skákat. A Včko přitom. A pořád jdeš Včko, ale se pak probuguje. Hej, jsem doma, jsem hej, doma. Kdo tu je? Potřebuju betu. Kde seš? Já jsem venku. Před domem? Tak ale my se odportujeme. Ne, já jsem v tom baráku, který jsme radili. Odportujte se všichni, odportujte se. Ničím a právě, ale tady je ta